Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním záznamu webináři zaměřeném na zpracování faktur, nebo přesněji zaměřeném na automatické digitální zpracování faktur. Moje jméno je Petr Priesol a jsem produktovým manažerem ve společnosti KCT Data a dnešním záznamem webináře vás budu provázet. Zmiňuji záznamem webináře. Vzhledem k technickým problémům došlo bohužel ke ztrátě původního záznamu, takže jsme museli vytvořit záznam nový. Proto taky nebudu uvádět různé logistické informace o tom, že webinář se nahrává, protože logicky nyní sledujete jeho záznam, že nedostanete link, kde si tento záznam můžete stáhnout. Nebudu také uvádět, že můžete použít chatovací okno pro vaše případné otázky. Nicméně všechny otázky, které byly položené během živého webináře, jsme zaznamenali, odpověděli a také následně jsme e-mailem všem účastníkům tyto otázky a odpovědi rozeslali. Také tyto otázky a odpovědi i tento záznam jsou přístupné na našich webových stránkách a také na stránkách, které máme na platformě LinkedIn. Pojďme nyní teda k samotnému webináři. Pojďme se podívat na samotný proces přijetí a následného zpracovávání faktury. Na začátku je asi náš dodavatel, který nám dodal nějakou službu nebo nějaký produkt a nyní nám za to posílá fakturu. Pominuli možnost posílání dat pomocí elektronické výměny dat, tak máme v podstatě dvě možnosti, jak tuto fakturu od našeho dodavatele dostaneme. Buď nám ji pošle e-mailem, elektronicky, anebo v papírové podobě. Jestliže nám ji pošle v papírové podobě, tak ji můžeme naskenovat a tím v podstatě vyrovnat stav s fakturou poslanou e-mailem. No jo, ale co se stane, když to není faktura? Tak ji jednoduše nebudeme zpracovávat. Toto rozeznáme my, ale toto může rozeznat, nebo s tímto nám také může pomoci jakýsi digitální robot. Protože tuto rutinnou práci, to je rozpoznávání, zda se jedná o fakturu nebo se jedná o jiný dokument, například smlouvu, technickou dokumentaci a tak dále, za nás může udělat počítač, robot, kterého naučíme, jak faktura vypadá a co má udělat, když ji rozezná. Že ji má někam poslat, že ji má někam uložit. Nebo naopak, co má udělat, když přijatý dokument faktura není. Co by měl potom udělat jakoby v dalších kroků. Smysl nebo síla tohoto robota se projeví zejména při velkém počtu přijetých dokumentů. Nejenom faktur, ale jak již jsem zmiňoval, různých smluv, technické dokumentace, dodacích listů, objednávek a tak dále. Fakturu máme rozeznanou a nyní nastupuje služba ROSUM. Služba ROSUM je cloudové řešení pro vytěžování dat, zejména faktur, pomocí algoritmu umělé inteligence. Jinými slovy, já, případně robot, o kterým jsem mluvil před chvílí, nahraje danou fakturu na zabezpečený cloud, do kterého má přístup pouze a jenom oprávněná osoba, zase já, robot, někdo další, a toto cloudové prostředí splňuje veškeré bezpečnostní standardy, podobně jako například internetové bankovnictví. Algoritmy využívající umělou inteligenci danou fakturu vytěží. Přečtou, komu je daná faktura určená, od koho jsme danou fakturu dostali, jeho identifikační údaje, jako je IČO, DIČ, adresa, bankovní spojení a podobně. Dále, kdy byla faktura vystavená, jaká je její splatnost, datum uskutečněného daňového plnění a podobně. A také za co daná faktura je. Můžeme také přečíst jednotlivé položky faktury. Zmiňoval jsem, že služba ROSUM využívá umělou inteligenci. Pro uživatele to znamená, že nemusí zdlouhavě nastavovat šablony pro jednotlivé dodavatele, zasilatele faktur, ale že systém se s každou novou fakturou učí, co které políčko znamená a jak se dá reprezentovat. Síla umělé inteligence je vidět zejména při nekvalitních skenech, například faktur z jehličkových tiskáren, nejednoznačnosti názvů, nejednoznačnosti jednotlivých položek. Vezměte si, že jedna a ta samá položka
může mít i v rámci jednoho a toho samého dodavatele různé názvy. Například Savignon 0,75L, láhev Savignon nebo třeba i flaška Savignon. Toto všechno je systém umělé inteligence schopen se automaticky naučit. Jestliže dané políčko nerozezná, tak se na to zeptá a příště ho už bude automaticky umět. A nejen u vaší faktury od toho konkrétního dodavatele, ale napříč celým spektrem. Jinými slovy, čím víc dodavatelů, tím více faktur, více různých názvů a tím víc systém toho bude umět. Systém nám fakturu přečetl neboli vytěžil a nyní bychom měli ověřit, zda ten dodavatel u nás existuje. Zda správně uvedl svoje IČO, zda správně uvedl svoje bankovní spojení. Toto můžeme udělat ručně. To jest, podíváme se do našeho ERP systému, do SAPu, zda tam daného dodavatele máme a s jakými informacemi. A nebo můžeme využít konektor od společnosti KCT Data, který toto ověření provede automaticky. Můžeme také ověřovat, zda máme proti této faktuře v systému například objednávku nebo dodací list. Máme ověřeno. Jestliže s negativním výsledkem, tak fakturu můžeme poslat zpět odesílateli nebo ji můžeme dát nějakému speciálnímu oddělení nebo kolegovi na dořešení. Jestliže žádné ERP nemáme, můžeme v případě pozitivního ověření faktury vytěžená data zaúčtovat přímo v nějakém účetním programu. V případě, že máme nějaké ERP řešení, tak zavedeme danou fakturu přímo v tomto systému. Zase budu se odkazovat přímo na SAP. Toto zavedení můžeme provést ručně, to jest přepsat vytěžená data manuálně. Toto ale nedává úplně smysl. Proč jsme ji před chvíli nechávali ve službě ROSUM přečíst nebo vytěžit pomocí algoritmu umělé inteligence? Dobře, můžeme teda to, co nám tato umělá inteligence přečetla, vytěžila, vyexportovat do nějakého datového formátu, například XML, a následně do ERP systému naimportovat. Nicméně toto sebou přináší nejen časovou prodlevu, ale také riziko chyb, jakýže vyexportovaný soubor náleží které faktuře a které položce v SAPu a tak dále. To víte, lidská chyba je stále jedno z největších rizik v jakémkoliv procesu. A nebo celý tento krok, celý tento část procesu můžeme udělat zcela automaticky. Můžeme zase využít konektor od společnosti KCT Data, která vytěžená data zapíše do toho konkrétního okýnka, do toho konkrétní jedné položky v systému SAP. Využití SAPu sebou přináší také další výhodu. Můžeme začít pracovat s procesy a workflow. Například můžeme nastavit scénář, kdy faktura vyšší než nějaká částka se musí schvalovat ještě někým dalším, třeba nadřízeným. Což ve finále vede ke stejnému výsledku schválení nebo zamítnutí faktury. Ale je to rychlejší a k chybám daleko méně náchylnější cesta. Pojďme se nyní podívat, jak tento konektor pro propojení SAPu a služby ROSUM vypadá v praxi. Tady vidíme obrazovku SAPu nebo prostředí SAPu, kde vidíme fakturu v daném účetním okruhu a soubor PDF, který tuto fakturu reprezentuje. V předchozím slajdu jsme viděli, že do úložiště jsme ji mohli zařadit například manuálně, případně nám s tím mohl pomoci robot. No a po stisknutí příslušného tlačítka je tento PDF soubor, neboli faktura, odeslána k přečtení do služby ROSUM. Po přečtení faktury, neboli vytěžení dat ve službě ROSUM, zase pomocí tlačítka jsou vytěžená data poslána zpět do SAPu. Mluvili jsme o ověřování.
zda faktura přišla od zavedeného dodavatele, případně zda k ní máme objednávku nebo dodací list. Ověřovat můžeme také vzhledem k vnějším veřejným registrům, například registr územní identifikace adres a nemovitostí, obchodní rejstřík, ARES a tak dále. V černém okně zase vidíme toto ověřování proti SAPu. PDF soubor faktury může být uchován přímo v DMS-ku SAPu nebo na nějakým dalším úložišti, záleží potom na té konkrétní volbě uživatele nebo dané společnosti. Nebo třeba i originály můžeme držet na cloudu služby ROSUM a v SAPu mít na ně pouze odkazy, tak jak vidíme nyní na obrazovce. Tady znovu zdůrazňuji, že služba ROSUM používá stejné cloudové prostředí, jako například vaše internetové bankovnictví, takže také následuje i stejné bezpečnostní standardy. Je ale také možné použít tuto službu na svém vlastním privátním cloudu. Tímto jsme se dostali k závěru dnešního webináře, kde jsme se vám snažili v rychlosti představit celý proces zpracování faktur. Od jejího přijetí, jejího zařazení, přečtení a ověření, až po její schválení a zamítnutí nebo zaúčtování. Ukázali jsme vám, že většina, nebo spíše všechny kroky můžou být pomocí ERP systému SAP, služby pro vytěžování faktur s umělou inteligencí ROSUM a konektoru od společnosti KCT Data, který propojuje prostředí SAP a prostředí ROSUM, plně automatizována. Tímto se nejen odstraní vaše každodenní rutina, takže se můžete věnovat jiným věcem než manuálnímu opisování dat, ale celý proces se významně urychlí a zbaví se lidských chyb. Lidské chyby jsou přesně ty chyby, které se následně velmi problematicky a zdlouhavě dohledávají. Jak už jsem zmiňoval, nyní bychom měli otevřít možnost pokládání otázek. Jedná se ale o záznam webináře, takže já využiju otázek, které jste pokládali ať už vy, případně vaši kolegové, během živého webináře. Otázka první. Je daný systém použitelný i pro neskladové faktury? Ano, je. Systém je použitelný pro různé druhy faktur, například dobropis, zálohová faktura, proforma a podobně. Druhá otázka. Dobrý den. Jak se systém vyrovnává se složitostmi v oblasti DPH? Tady bych otázku rozdělil na dvě části. Služba ROSUM, která fakturu vytěží, ji v podstatě jenom přečte. Následná kontrola údajů, například DPH, probíhá pomocí konektoru KCT Data proti SAPu. V SAPu se dle DPH a ostatních údajů odvodí správný kód daně. Třetí otázka. Jakým způsobem je propojený ROSUM se SAPem? Služba ROSUM je se SAPem propojena konektorem KCT Data. Konektor využívá webovou službu s architekturou REST a formátem dat JSON. Čtvrtá otázka. Dobrý den, ještě jeden dotaz. Jakým toolem se vytěží FA, faktura, skener od KCT? Případná doba implementace. Faktura se vytěžuje službou ROSUM. Aby mohla služba ROSUM vytěžování provést, potřebuje fakturu v elektronické podobě PDF souboru. V případě papírové faktury je proto nutné fakturu naskenovat. Minimální rozlišení je 150 dpi. Protože služba ROSUM využívá algoritmy umělé inteligence, tak není nutný speciální skener a složité nastavování šablon pro jednotlivé dodavatele. Doba implementace závisí na mnoha faktorech, například způsobem přijímání faktur, papírové, elektronické, další dokumenty a tak dále, způsobem jejich ověřování, archivace a také používaném prostředí SAPu. Takže odhadnout dobu implementace bez dalších informací není tak jednoduché. Pro představu ale můžu uvést, že jsme se zatím nesetkali s projektem delším nebo větším než 4 měsíce.
Jestliže máte nějaké další otázky k tomuto procesu vytěžování faktur nebo k automatizaci procesu vytěžování faktur a jejich následné zpracovávání, neváhejte se na nás obrátit, ať už e-mailem, telefonem a tak dále. A ještě než se rozloučíme, upozorním na naše nové webové stránky, podívejte se na ně a budeme rádi, když podobně jako náš profil na službě LinkedIn vám budou sloužit jako zdroj informací, ať už o SAPu, KCT data nebo o čemkoliv, co je ve vašem a tím pádem i v našem oboru nového. Děkuji ještě jednou za vaši pozornost. Jsem rád, že jste se podívali i na tento záznam webináře a těším se někdy příště, například na webinářích, kde půjdeme v oblasti zpracovávání faktur více do hloubky. Nashledanou, naslyšenou.